V rámci římskokatolické farnosti v Hlučíně se v kostele svatého Jana Křtitele zorganizovalo setkání škol z Hlučínska. Pozvání přijalo celkem 9 škol, já jim moc děkuji, že přijeli a tuším, že je to v Hlučíně po 5 letech, kdy tady toto setkání, nebo každoroční setkání se koná právě v Hlučíně. Za účasti 9 místních škol zaznělo mnoho církevních písní, které každý soubor stvárnil po svém. Výkony opravdu skvělé, každý si zaslouží neskutečný potlesk za ten svůj a já, kdyby to měla být soutěžní přehlídka, tak a já byl v porotě, tak fakt nevím, komu bych dal ten hlas, nebo komu spíš bych ho nedal. Opravdu všem moc krát děkuji. Celá zaplněný kostel svědčil o tom, že členové místní farnosti podporují tyto soubory a jejich činnost si velmi pochvalují. Všechny ty písničky jsou krásné chorály a je jenom škoda, že prostě je to víceméně pro úzký okruh lidí, nějakých 100-200 lidí, kteří se do toho kostela vejdou. Takže některé opravdu ty skladby by si zasloužily možná nějaké náměstí nebo plné sály. Živý zpěv vždy krásně totiž doplní vyznění každé mše svaté. Vrcholem celé akce je vždy společná závěrečná píseň, kterou se letos stala píseň s názvem Ať srdce mé tebe vídá. Moc krát děkuju všem, kteří se podíleli na organizaci tohoto setkání schol, protože to je velice náročná práce, takže ještě jednou moc krát díky. Z Hlučína Markéta Blačková.